avizovaném príspevku, ja by som poprosil stručnosti, lebo je to naozaj skôr také pozvanie, úvaha a pozvanie, takže by sa páči. Dobrý den, Lukáš Pokorný z Ministerstva životního prostředí, ale tento příspěvek není, to je spíš příspěvek z mojí pozice člověka, který je docela v mezinárodních procesech, hlavně v Evropské hospodářské komisi, kterou byla organizována ta konference v Dobříši v roce 1991. Jsme tam docela hodně zapojení, takže spíše první úvahy, první myšlenky o tom, co by se za dlouhých, krátkých 6 let mohlo stát. Jak všichni víte, Dobříš 1991, přelomová událost, obzvlášť pro Ministerstvo životního prostředí, pro tu dimenzi mezinárodních vztahů, protože se ukázalo, že to založilo docela dlouhodobou intenzivní tradici našeho zapojení do té regionální komise OSN, která sídlí v Ženevě, pod kterou, jak už jsem řekl, byla ta konference v Dobříši organizovaná. Na tehdejší podmínky je absolutně revoluční přelomová událost, vizionářská. Další konference, Lucern 93, Sofie, to všechno napsáno. 2016, příští rok bude konference po 25 letech založení procesu, a to musím ještě říct, Dobříš vlastně založila proces Environment for Europe, životní prostředí pro Evropu, kdy tehdy ještě při absenci nějakých společných politik Evropské unie pro tehdejší nové státy vlastně hrála EHK vlastně docela důležitou roli ve směřování vlastně těch států čerstvě vyšlých z toho komunistického režimu. Takže to už jsem říkal, dlouhodobá spolupráce EHK OSN, mnoho lidí z MŽP, ale i ostatních expertů zapojeno v té práci, která, kdybych to měl stručně vyjádřit, tak Evropská hospodářská komise se zabývá hlavně přeshraničními otázkami. A tam možná vám nejbližší instrument, který i tady v České republice snad je známý, je Aarhuská úmluva, která vlastně vytvořila nějaké předpoklady pro i legislativu EU v této oblasti přístup k informacím rozhodování. Takže ČR byla neformálně oslovena s nabídkou konference, pořádání konference v roce 2021, zatím neformálně, jenom víceméně sondují terén, protože zdá se 6 let, hodně dlouhá doba, ale je to v rámci OSN to velice krátká doba, protože administrativa a byrokracie. Takže tady jsem shrnul nějaké možné pozitiva nebo příležitosti, spíš pozitiva, podmínky, které by mohly nahrávat tomu, že by se ta konference uskutečnila. V roce 2015 letos nastoupil pan Jan Kára jako velvyslanec do Ženevy, což je člověk, který stál a který byl aktivně se podílal na organizaci Dobříše. Na ministerstvu příznivá situace, máme náměstka pro zahraniční vztahy. Vztahy s MZV myslím si, že jsou docela dobré. Vzhledem aktuálním akcím plánovaným je ty náklady předpokládané kolem 30 milionů korun. Nejsou, vím, že to se zdá strašně moc, ale nejsou úplně tak astronomické. A poslední akci, kterou jsme na MŽPU organizovali, byla akce setkání členských států po Montrealskému protokolu, což je instrument, který vlastně se zasloužil o to, aby se zmenšila ozonová díra, když se řeknu takhle. Ty zápory, které by možná mohly vystát, ten proces životní prostředí pro Evropu má po 25 letech trošičku takové, je dýchavičný, protože je tu Evropská unie, která v mnoha oblastech duplikuje činnost EHK OSN. Bojujeme se stále s slabým zapojením států z východní Evropy, Kavkazu a střední Asie, takzvaných VEXA zemí, které prostě hold vzhledem k vývoji, vzhledem k situaci například v oblasti té Aarhuské úmluvy jsou velice, velice pozadu, takže tam ten rozdíl jde vidět a jde to pozadu na té práci v EHK OSN. A určitě relativně tematické vyčerpání v samotné komisi, protože v roce 2003 v Kyjevě na konferenci následující po Dobříši 1991 byl přijat poslední instrument, protokol PRTR, který také má u nás obdobu v integrovaném registru znečištění,
A od té doby už se nepřijal žádný nový instrument, víceméně už není nálada k tomu přijímat nějaký nový instrument, což je vždycky náplň té konference, což je to, proč tam ti ministři chtějí přijet. Přijmout nějaký instrument, který by opět posunul ten panevropský region někam dál. Což se nestalo v poslední době, nezdá se, že by se to mělo stát, takže to je také otázka, pokud bychom k tomu přistoupili, tak je otázka, co vlastně bychom od toho očekávali a co tomu procesu dát, tak aby to třeba dostalo nějaký druhý dech, aby se to prostě odrazilo opět trošičku z nějaké teďka lehké závratění, ne, prostě únavy. Tak, příležitosti, možnosti a výzvy. Příležitosti samozřejmě, jak už jsem řekl, ta konference dodnes je vzpomínána docela jako přelomová událost tehdejší ČSFR. Pan Vavroušek byl federální ministr životního prostředí. Posílení obrazu České republiky v zahraničí je určitě potřebná věc. Určitě pokaždé, když se něco takového v tom daném státě uděje, tak to zvýší šance České republiky na například obsazování funkcí v těchto v orgánech a programech OSN na těch vyšších místech, takže prostě to jsou to předpoklady pro to, abychom se opět viditelněli, abychom měli vliv. Samozřejmě tady ta třetí věc, toto je úplně, to je spíš myšlenka v návaznosti na spolupráci naši v rámci V4 se Slovenskem. Byla to federace, nestálo by, kdybychom tomu přistoupili, nebylo by asi úplně marné přistoupit také, nebo začít se zabývat myšlenkou, jestli náhodou bychom to nechtěli udělat společně se Slovenskem. Což by byla, myslím si, že skvělá věc, ale je to prostě čistě teďka myšlenka, času je dost, ale stálo by to za zvážení, protože si myslím, že by to bylo i dobré potvrzení těch pořád nějakých fungujících vztahů se Slovenskem a posílilo by to výměnu a tak dále. Velká největší výzva, já vidím tady vlastně, já už jsem o tom mluvil, co bychom chtěli tam mít, chtěli bychom se věnovat přístupu k informacím a ruské omluvě, nebo bychom chtěli víc rozvíjet tu spolupráci, která se přeshraničně dělá v oblasti vod, Dunaje, Odry a Labe. Otázka, jak dál. Ta výzva samozřejmě jsou partnerství. Já myslím si, že v dnešní době už je každému jasné, že to partnerství, které je zakotveno třeba i v těch nových cílech udržitelného rozvoje, je zcela zásadní. Nejenom s tou nevládní sférou, ale také se soukromým sektorem, protože se ukazuje, že pokud ochrana životního prostředí má být nadále úspěšná, tak je potřeba k tomu financování nejenom ze státních peněz, ale prostě ho i zapojit do toho soukromý sektor. Takže tak to bych asi to zakončil, je to spíš otázka k velké diskuzi. U nás ta myšlenka, první sondáž přijata docela pozitivně, ale ještě něco oficiálního jsem nikomu nepředával informace, takže spíš takhle ještě první fórum, kterému tady, které to slyšel. Tak děkuji za pozornost.